Graf funkce. Graf funkce znázorňujeme pomocí dvojice os, je to vodorovná osa x a svislé osy y. Obě ty osy jsou na sebe kolmé, protínají se v bodě O, který má souřadnice 0, 0, takže ten bod, tohle není 0, je to O, ale označuje nulu na každé z těch os. Dál, aby to, co tady zakreslíme, byl graf, tak musíme kromě těch popsaných os tady mít ještě na každé ose vyznačenou alespoň jednu nějakou číselnou hodnotu, tedy kromě toho počátku. Jedna by měla stačit, ty ostatní už by se podle toho měly dát odměřit. Ale jedna by tam měla být. Tohle je připravený na zakreslování grafu. Pokud tam něco z toho není, tak to graf není. Já teďka můžu mít nějaký předpis pro tu funkci a pomocí něho budu přiřazovat teď různé body tady z roviny do toho grafu. Ten předpis vždycky tady na definiční obor beru tady na ose x, takže tady jsou ty vstupní hodnoty. To jsou ty hodnoty, které budu brát a budou mi vstupovat do té funkce. Takže jestli například ta funkce jedničce bude přiřazovat hodnotu 1,5, tak tu hodnotu 1,5 si najdu tady na ose y. Takže tady jsou ty výstupní hodnoty, ten obor hodnot. No a bod grafu, který by příslušel, by byl tady. Kdyby se to mělo zapsat, tak funkční hodnota jedničky je 1,5. Takže pokud ta funkce by to takhle přiřazovala, mohu si tady vytvořit celou množinu bodů. Na to, jestli je můžu propojit, to si musím dávat trošku pozor, protože body, pokud opravdu mohu to propojit tehdy, jestliže i ty body mezi, kde budu dokreslovat tu křivku, opravdu náleží tomu grafu funkce. Je potřeba dát si pozor, například u posloupností, které jsou vlastně funkcemi, již definičním oborem jsou přirozená čísla, je grafem jenom skutečně množina bodů. Takže i ta množina bodů může být grafem. Vždycky rozmyslet, jestli je propojit nebo ne. Ale ještě jednou opakuji, tady nanášíme tu první, tu vstupní hodnotu, ta se dává na osu x a tady na osu y dáváme tu výstupní druhou hodnotu. Ta je tedy na ose y a je z oboru hodnot funkce.